pyramida funguje naprosto jednoduše. Začne jeden hráč v nějakém prostředí, v určitý fázi bude mít rozehraný nějaký příběh a v určitý fázi někdo jiný tleskne, kdo bude mít zrovna impuls, přijde tam a podle toho impulsu, kterým přijde, rozehne úplně nějaký jiný příběh. A takhle tam postupně budou čtyři různý příběhy, já to pak zastavím, v ten moment hráčům nějakým způsobem do toho příběhu vstoupím, že jim ho nějak posunu, něco jim tam prostě změním a oni zase hrajou dál, ale ty zase budou odcházet. To znamená, vlastně oni by motivovaně měli ten svůj příběh opustit a tím ten příběh končí a zase se rozehrává ten, co byl předtím. Je to super na paměť, jo? Všimejte si, jak hráči budou postupně zapomínat, co vlastně dělali. Jo? Takže to je na tom to nejlepší. Tak, já od vás potřebuji ještě jedno prostředí, kterým to rozehrajeme a pak už vás nebudu týrat. Pohovor. Pohovor. Jaký? Pracovní. Zkuste tam nějaký... Pracovní pohovor je vlastně jako strašný stres a já nechci uvádět do stresu, že jo? Pohovor v alkoholické léčebně. A chcete to opravdu mít od jedinýho člověka, který tam bude, jo? Protože v té chvíli tam hraje sám se sebou. Jo. Tak jsme na to zvědaví. Dobře, tak jo, takže začneme kategorii pyramida. Začneme i pohovorem v alkoholické léčebně v jedné osobě a začínáme právě teď. A tam ani nejdu. Ještě 5 minut. Co jim mám říct? Ještě nemůžu říct, že chodím, myslím na chlas. Spím, myslím na chlas. Po měsíci v léčebně, furt bych slyšel na chlas. Ano, a toto je nejznámější Rembrandtův obraz a jmenuje se Propíchnutý divočák. Rembrandt ho namaloval na počátku své kariéry pro jednoho benátského kupce, který mu... Jste se zbláznil, člověče! Víte, nejcennější Rembrandtovo dílo a vy na to strkáte tady tu svoji spocenou pazouru. Promiňte, já jsem chtěl jenom odzkoušet, jestli to není třeba namalovaný křídou. Ne, není. Křídou to není. Vy nevidíte tady tu souhru barev? Tady ty jako vystup... Prosím vás, nechte tam taky nějaký pomeranče tady pro nás, jo? Tady už jsou jenom citrony a ty jsou nahnilý. No tak jako snad ještě si můžu vybrat pomeranče, ale který se vám líbí víc? No to vám řeknu a vy si ho vemete, že jo? Tak víte co, mladá paní, já si vemu oba. No. A tady ještě moje okurky. Beru si i tuhle okurku. Filipe, teď jsi to teda pěkně posral. Promiň. Zabrala nám i okurku, pardon za ty slova, ale z čeho asi udělám okurkový salát? Promiň, Vladko, já jsem myslel, že jsem chtěl jako ukázat, že ty okurky tady má... I ty citrony si vezmu. Tak, a budeš mít schnilý rajček večeři. To zase budou... No, schnilý rajče si nechte. To zase budou rajčata na celeru. Na celeru nebude, protože ten má v košíku taky. Pane Řeháček, už jsme tady 4 hodiny. Rande na slepo znamená, že si jednu z dívek vyberete a půjdete s ní. Když mě přijedou... Je tu slečna Petína a slečna Žofy. Pamatujete si ta jména? Žofy a Petína. Žofy a Petína. A vy tady furt, já nevím, Žofína, Pepína, ne. Žofy. No, Pepína s Petřína. To se bude ruce pamatovat. Žofína s Petřína. A Petína z Budína. Vy jste marnej. Vy jste marnej. Já jsem Řeháček. Pepína. No vidíte, a už máte vybráno. Já se postarám, nikoho nejdu. Slečna Žofy půjde si dá kávičku a někdo přijde mezi tím. To nebude asi problém. Tak, nebude to problém, nicméně my se podíváme, jak to bude vypadat po týdnu na té seznamce. Ale aby jsme to trošičku stížili, aby si nehráli furt ve stejné pozici,
Tak já na 3 tlesknutí, oni na každý tlesknutí změní nějak pozici, každý jinak. Takže tlesknutí 1, 2, 3. Tak a teď teda po týdnu pokračujeme v této rozehrané kategorii. Žufino, ty jsi mu dala teda. Pane Řeháček. Já jsem Řeháček nebo Marný? Já jsem měl seznamku, ne? Vy jste oba marný. No, dobře, to nebudem... Kde, pane Řeháček, kde mám toho ženicha? Já se omlouvám. Vy jste si vybral nebo ne? Ono to dopadlo, oni nás zmlátili obě, že? Ono to bylo dost marný, pane Marný. Pane... To je pan Řeháček, pane, ale je trošku marný. Pane Řeháček, zůstaňte sedět. Hele, zůstaneme sedět a já tu seznamku předám dámám. A teď to budou všechno řídit ženy. Co byste, souhlasil byste? Pane, mě už bolí úplně všechno. Jo, už jsem stlučený, že nevím, čísaní, já nevím, jestli jsem Řeháček nebo Marek. Takže vy tady máte, vy přemýšlejte, jak byste se z toho dostal. A myslel, jak se mám jmenovat. To taky, ale od ženských no, se držte dál. Pane Řeháček, ale už byste měli sehnat pro mě nějakýho ženicha. Tady ta tady máte licenci na tu seznamku, vy máte poloviční podíl. A já? My chceme ženicha, my nechceme žádný podíl. My chceme podíl. A já se jdu zahrabat. My chceme podíl, běžte se zahrabat a... On je vždycky lepší. Dejte mi tu okurku v kruci dál. Tak moje babuse... Dejte tu okurku, ty krávo, dejte se. Já jsem tady našel šlupky od banánů, tak ty to bude... Ty si ne. To bude dobrý. Láčku, zpět se do kapsy, nemám sebe jen ty šlupky. Dělej. A tady ten velký melon si beru taky. Já jsem měl vylíbnuté, já jsem ho namaloval na zeleno, aby vypadal jako melon. Ty jsi úplně nemožnej. Dělej, seber i ty skrojky z těch řepíček. Bude salát? No, to víš jo, se šlupek a z listů. Mám plný kapsy. Já to nemám čím zaplatit, ale to snad nevadí. To nám snad dají tyhle ty zbytky. Necháme to naučtovat tamhle tý. No to v žádném případě. A víte co, ještě si vezmu tuhle největší kedlu. Počkejte, ale tady, to je náš košík, to si nemůžete bát si z jeho košíku. Maruško, vydrž. Já můžu všechno, já jsem tady královna tohohle Kauflandu. Já mám takový pocit, že bych z tohohle Kauflandu asi měla vypadnout. Paní, tamhle mají levný třešně, koupíte tamhle. Máte se tohle máte skočit. Mám bumerače, no a tady naše aukční síť přilákala nový obraz. A to je od Rembrandta, ale už to není. Schovejte si ten prst, prosím. A minule ten byl namalovaný křídama, tak jak jste mi říkala, tak... A tohle je divočák polovu. Tohle je divočák polovu? To je divočák polovu, to je zrané Rembrandtovy tvorby a budeme ho dražit za 300 milionů euro. A... Můžete si přihodit teď hned a prosím vás hlavně na něj nešahujte. A máte list vlastníka? List vlastníka tady nejste v katastru nemovitostí. A někdo to musel vlastnit, ne ten obraz, tak... Mám certifikát pravosti, chcete ho vidět? Skočte mi pro něj. Dobře. Třikrát jsem tam byl. Na tom pohovoru. Ne. Ne, nemyslím už na alkohol. Ne, nemyslím. Dneska ne. Promiňte, já se omlouvám. Já vím, že teď byla, já to nedám. Zase za týden. Naschledanou. Už jste možná jména zaznamenali. Takže hrála Terka. Vojta. Mati. A Lenka. Máme zvědět, já jsem jedník, ale to není důležité. Tak, vám zvědět.